poděkovat všem profesorům, kteří nás dostali sem na tohle pódium. Konkrétně mě. Chtěla bych poděkovat taky svojí paní profesorce zpěvu Janě Slavatové a chtěla bych, jestli byste jí mohli dát jeden potlesk. A chtěla bych svojí rodině, tamhle pánovi a všem profesorům, kteří nás podrželi, věnovat tuhle písničku, která je z muzikálu Varieté a jmenuje se Bow to You. So
tancuju David Hercik. Kytara Igor Očepovský. První housle Kristýna Kleinová. Snad všechno. Snad jo. Takže se asi hezky bavíme.